Je tady, mám člověka. Halo, mám ho. Dejka, jste komunikovat a zjistěte srdce i vodní. Jestli dejka, půjče srdce. Dejka, má krev, je to divný, ale jestli dejka. Komunikuje, je zrozumí. Já mám něco. Halo, pane, chytíte mě, já mám něco. Chytí ho za nohy, vytáhli ho. Pustěte ven. Rychle s ním ven. Dobře, dobře, dobře. Rychlo, vytáhněte, ať můžeme dát záchrance. Ne, já si mi zkusím kanál. Musíte s ním navázat komunikaci. No, nekomunikuje, nevíte. Takhle ne, sakra, jak jsou tmaty? Lukáši. Takhle ne. Ale mu hodnou. Ty vole, já že se nevětší. Jo, já ho nevětším už, já ho nevětším. Počkej, já musím stát. Podrž ho. No. Já ho zarobená, já ho mu zarobí. Tak? Ano. A upozorně se. Když se ho tady chceme zmet třeba. Jo, podej. Tady je teplý, šudej. Je to dobrý. Není tady ještě nějaká taková lahé, se to něco takovýho. Koukáme. Dobrá, to tady je GoPro. Mám propomutou novou lahé. No. Je studená. Takhle. Já si mi jmen. Díče. Dobrý. Tak jdeme do toho zadního prostoru, kam jsme ještě nedali. Jo. Co tam vidíte? Jo.